Volám sa Simona Mazánová, mám 16 rokov a bývam v Vidrnej. Učím sa cukráštinu, moc ma to nebaví. Ja milujem hudbu, rock, metal a také tie tvrdšie hlavne. Keď mi povedia, že viem spievať, tak budem šťastná. Strčil mne pravdou a poušťal mi žilou, na závier jen poviedá. Bůh stvořil lásku a žal, taky bolest, já jenom ubohej chtíč. Fandím vám lidem, tak nevím, proč nemáš mě rád. Já poslal ho pryč. Bola to krásna, smutná pesnička, Simonka, a nezaspievala si ju zle. Ďakujem. Ono to mělo svoji dojemnost, mělo to svoji náladu, která s tím celkem jako i konvenovala a proto já tě pouštím dál. Ďakujem. Mně asi příliš záleží na té pozitivní energii. Já jsem fakt teďka smutná vlastně. Na mě se ta nálada hrozně empaticky odráží a já bych chtěla být asi u toho veselá. Já vím jen, že umění je přenést emoce. A to je jedno, jestli jsou kladný nebo záporný. A ty emoce se Simoně podařilo přenést. No ale teď si mě přesvědčil víc ty než ona. Já zatím nevím, ještě se zdržuji. Ja si myslím, že máš ešte čas a že ešte dneska nie, takže je to 1-1, áno, nie je 1-1, nech to rozhodne Eva. Pro mě bohužel. Příště. Ďakujem. Ahoj. Ďakujeme, ahoj. Veľmi si chcela postúpiť? Veľmi, veľmi. Môžem už ísť? Nechajte ma. Je mi to jedno, ja spievať neprestane. Kapelu si založím a mám to proste úplne